Kozer je takový pestrý, no tak jako doufám, že ta hudba všechny potěší. Pokřtíme album a vlastně mám tady i výstavu ilustrací a budu pak bude i prodejní a mám tady nějaké litografie, a tak se nějak pobavím na všechny. Hráli jsme tady tenkrát a tady byla tak neskutečná atmosféra, mně se to tady fakt tak strašně líbilo. Plus, když jsem viděla tenhle ten prostor, že jsem se rozhodla, že vlastně bych tady ráda udělala jeden z křtů k bohémám. No. A chci taky, aby ho pokřtila Paulína, protože je to skvělá baba. Skvělé. Koncert jsme si velice užili. Je tady výborná akustika. Splnilo to očekávání a strašně rádi se tady zase vrátíme. Moc se tady těšíme.